Trháte své staré bankovní výpisy, účty, dopisy a další dokumenty a pak je jen tak házíte do popelnice. Ale pozor! Zloději využívají právě této příležitosti k odcizení informací o vás, údajů o vašem účtu nebo jiných citlivých údajů. To může být velmi nebezpečné, ale nemusí to tak být, protože teď je tu ID Police. Media Shop představuje důmyslný razítkový váleček, který zašifruje všechny vaše staré dokumenty. ID Police je snadný způsob, jak chránit vaše data. Žádné datum narození, žádné jméno, žádná adresa a žádné číslo účtu už nikdy není vidět. Než své účty, dokumenty a dopisy vyhodíte, jednoduše je převálcujte válečkem a jste dokonale chráněni. ID Police má jedinečný vzor razítka, díky kterému jsou vaše data nečitelná jediným pouhým přejetím. ID Police skvěle využijete i na cestách a díky ochrannému uzávěru vám ID Police nikde nevyteče. Chraňte sebe a svá data. Stačí přejet a jste v bezpečí. Už jsem se sama stala obětí krádeže dat a není to žádná legrace. Můj soused mi pak doporučil ID Police a jsem nadšená. Používá se velmi snadno a jediným přejetím s ním vymažu všechna citlivá data z receptů, dopisů a účtů, které by mohly být zneužity. Je to prostě perfektní.